Ne. Tady. Hrmane. Hromadné, dneska jsme měli velice pěkný výsledek s Příbramí 4-0. Nemrzí vás, že to takhle nebylo třeba v lize? To mě vůbec nemrzí, protože to, co bylo na podzim, tak na to je historie, dějepis, na to vůbec nemyslím. A mám pocit, že teď tvoříme něco úplně novýho a jsem moc rád, jakým způsobem to zatím hráči nabírají a jakým způsobem se prezentují. Takže dneska mě na výsledek se moc nedívám, ale dneska mě hlavně potěšila hra. A to, že tam bylo vidět ty věci, na kterých opravdu tvrdě pracujeme, takže to mě dneska potěšilo hodně. V prvním zápase jsme mohli vidět naši novou akvizici Pabla. Co říkáte na jeho výkony? Tak dneska jsem mu dal jediný úkol, protože s náma tolik tréninku neabsolvoval a já jsem mu říkal, že má dneska volnou pozici a že mě nemusí přesvědčovat o tom, jaký je fotbalista, protože my víme, koho jsme si vzali a jednoznačně, až se s klukama sehraje, tak si myslím, že pro nás bude hodně zajímavý v útoční fázi. Projevuje se, že se osvědčila ta volba začít s papírově, řekněme, slabšími soupeři z nižších soutěží a postupovat vlastně k těm ligovým? Tak my jsme k tomu byli donuceni, protože my jsme se opravdu jako po nějaký té analýze prostě v prosinci rozhodli, že to uděláme prostě od začátku a nově. A k tomu, aby nám hráči v tom začali věřit, tak jsme prostě potřebovali to podpořit i v těch zápasech. Takže proto ta volba těch soupeřů byla takováhle. Ale jak jsem říkal prostě před sezónou, jako to, jestli ta volba byla správná, prostě ukáže až mistrovský kolo. A já si přeju, aby jsme to, co ukazujeme teď, aby jsme bez zbytku dokázali přenést do ligy. Nic víc mě nezajímá. Jestli to bude stačit na výhru nebo ne, to je věc druhá. Díky.